Ahoj, vítejte u tohoto videa. Je to video, jak mě napadlo natáčet. A nejdřív to jakoby řeknu, jak to začalo. Donutila mě k tomu kámoška. Takže zkusila jsem první videjko, nebylo v tom žádné uvítání, protože kamarádka si převzala všecko slávu. Je to letos Zuzka, má jen 2 videa. A teďko mám 10 odběratelů, myslím. A jsem za to mocinky ráda, protože prostě nejsem moc slyšet, podle mě mám strašně ošklivý videa. Ale nevadí mi, že mi LPS Mikeš a LPS Ady nadávají, jak mám hnusný videa. Mně to prostě vůbec nevadí. Mě to baví a nikdo mi neskazí život. Nemůžu za to, že třeba nemám aplikaci na to a tak. A že nejsem slyšet. Oni třeba to umí líp, ale když jsem se koukala na jejich první videa, tak taky neměli zrovna úspěchy. Měli tam disliky a tak. Takže nevím, proč jsou takhle hnusní. Kdyby se k vám takhle někdo choval, nevšímejte si. Prostě, jako kdyby to byl vzduch. Což dělám já, nebo muchomůrka. A teď na to asi půjdeme. Začalo to úplně normálním dnem. Byla sobota a já nevěděla, co dělat. To je krásný den, ale už nevím, co dělat. Na tabletu natáčet nejde. Zavolám kámošce, co mám dělat. Jsem mrška. Čau, co potřebuješ? No, ahoj. Zuzi, já bych zrovna potřebovala poradit, co mám dělat. Vůbec nevím. Zkus natáčení. Ne, to je trapný, prosím tě. Jako, jenom to zkus. No tak já mám nápad. Co kdyby jsem jako, prostě půjdeš ke mně a zkusíme to videjko hodně. Nějaký to první úplně. Už jsem si něco připravila. Nějakou krabici a tak. Čau. Čau. Tak, vyřešil. Tak zkusím nějaký uvítací videjko? Ne. Vůbec nevím, co mám natáčet. Je sobota. Tak počkám na kámošku. Na snídani. Divný, že nepřipravili rodiče jídlo. Tady kuchyňky si vezmu. Po jídle. Už jsem to konečně dojedla. Tak přijde už. Jo, to je kámoška. To je Zuzka. Píp, pojď dál. Je, čau. Čau, Kate. Pojď. Já jsem sice říkala, že přijde tvoje ségra, ale i tak seš super. Tak nevíš, co mám dělat? A čím natáčet? S mým mobilem to nejde. Zkus tablet. Tak jo. Tady je. Opřeme si ho o něco. Tak jo. Jo. Promiň, mamka vytírala.
Aha, takže tak. Něco to opřu. Třeba tady. Tak jo. Takže pojď sem, Kate. Takže ahoj, vítejte u našeho prvního videjka na YouTube. Tohle videjko je úplně moje první. YouTube kanál už jsem dávno měla, protože brácha natáčel videa, tak a jenom jsem to přejmenovala už dávno, takže doufám, že se moje videa budou líbit a zatím čus. Ty jsi skvělá, já vím. Tak, co dáme na YouTube? Jo. A teď budeme chvilku čekat. Tak jo. O pár hodin později. Jo, už máme pár shlédnutí, podívej se. Jo, jsme dobrý. Tak pojď. A lajky, tyjo, to je super. 3 odběry. Jo, to se někdo překonal. Buď to byly kámošky, nebo nevím. Jo, to je super, to nahrávání. Natočíme další videjko? Tak jo. Ale teď se mi nějak nechce. Tak třeba zítra. Tak jo, teprve bude oběd. Tak bys asi měla jít na oběd domů. Jo, tak já jdu. Čau, čau. Chodu jdu Kate. No, tak co teď? Rodiče nejsou furt doma. Ach, jo. Mami, pojď dál. Tak, pojď. Tak, udělala se snídaní? Ano, teď jsem velká holka, je mi 12. Jo, to je dobře. Já budu potom uklízet, jo? Tady je ten pořádek ještě. Co jste tady s holkama dělali? No, ještě tady mám kafe. No, já jdu do postele se na něco koukat na tabletu. Ne, to je blbý. Ne. Je, tohle je krásný. Počkat, neměla já dneska kámoška vyprávět ten příběh o její sestře? Ale honem. Běžím. Mami, já musím jít ke kámošce, ona nám dneska říkala, že nám něco povypráví. Tak já musím, čau. Ahoj. Tak jsme tady. Kde máš ségru? Jo, tady máme menší bordel. Omlouváme se, my jsme na to úplně zapomněli. Scarlett, pojď sem. Jo, už vím. Chtěla jsem vám vlastně něco říct, že? Jo, ten příběh. Jo, řekni nám ho. Tak jo.
Bylo to jedno úplně krásné. Naše sestra se jmenovala Tara. Ale říkali jsme jí Tara, ale jinak se jmenovala Tarhoně. Prostě klasicky. A prostě mamina mi říkala, že moje sestra Tara jako si zanila packu a jela do nemocnice a už se nevrátila. Prostě vůbec nevím, co se stalo. Ani rodiče. Jo, já to celý slyšela. Ptala se asi 5krát. A nikdy ji už neviděla. To je smutné. To máš pravdu. Ale jedna věc, která nechápu, je, jako proč nám to říkáš až teď? Prostě se mi nechtělo. Chápeme, my asi půjdeme dolů. Tam máme zahradnický dveře. Spíš já půjdu domů. O pár měsíců později. Tak jdeme zase natáčet. Kde mám tablet? Jo, tady vlastně posteli. Jsem se naposledy koukala. Tak se podívám na moje videjka.